Video jede. A teda, to bude prdelo. Že ten hub, on je prudký jak cip, že tam, to je tak na břiško, že? Teda či výklej se rozjeď. A skočí, no. Ne, to ne, to ne. Tam je kámen do píče, to ne, to oběž. No tu, tu to je mírné, o. Tu přesto. Ještě kousek. To už vytočíš. Toč. No. Paráda. Oh, no paráda, jako paráda. Paráda. Vysoké autíčko. A poznám ty kuřata, co jsou ty kupy tam. Jo, ty pičo. Já to přežil hodně to auto. Já mám strach, že tam, kurma se teraz jede. Teraz normálně, furt tam, vlevo. A podnej chodničku. No vpravo asi ne, no. Já škozu, ne? Jako tu, do, po chodničku, tu nebo tam? Tu máš cestu. Ujeď normálně. Čele, to skače jak cip. Tak bývá, no, na louce. Taky vám to asi ještě ne, jo? To ale víme. No a tu jeď, ale tu se zase napojí na tu cestu, bo tu je skopané, aby si paní si jel. No, tu to má skopané. Tu to má být skopané? Kaj, ty pičo. Ukaž mi kaj. Ty kurvy přijel. Nebo ty cesta, to tu no, nebývá. To vidím, že... to nesjedeš. Ale jo. Cože nesmí. Ty vole, dobře. Sám zmíjat. Počkej, ale tyhle, daj to neskončím v tom plotě. Jsme na cestě. Kurva. Tak na oběd.